Děcka, tu už vás zase zdravinko repotím týdnu, jo, bo jsme co? Na očku s Rudičkem a jsou to další fajné nové celebrity. A dneska to bude kurde o buble, jo. Samé bublinky, bo co ono, všechny ty celebrity chlastají a většinou bublinky, rozumíš? A pak se jim co? Točí palica a kebula, no. Tak si zrobte pohodličko a dneska například uvidíte dvě fakt nádherné baby, jo. Máme kurde tu, jak ona se jmenuje, Peštová, jak žije s tím zpěvákem Haberou, jo? To je kočka jak svině, jo? A ještě máme druhou kočku a ta se jmenuje Verešova. A ta nám ukázala normálně nové plavky, rozumíš? Bude to hodně, zrobte si pohodličko a za chvíli čumíme do spája. Ještě než se podíváme dneska na ten internetový spaj, bo co? Bo papír je drahý more, jo? Tak si Rudiček objedná ty vzácné, fajné, dobré bublinky. Synku, prosím tě, pojď sem. Dupni mi tam příchuť mango, jo? Pak chci do toho, kurde, strawberry, jabko a líči. Víš, co je líči, jo? A dělej a makej, no. A teď se pojďme podívat, co píšou v tom spaju, jo? Tak, co tu jsou třeba za kauzy, jo? Pogodova pláče, agresivní soused jí zmlátil fotra, jo? Ty Pogodova, jestli chceš pomoct, jo? Zavolej, já mám výborné bicáky, jo? Zaber to. A normálně souseda zmlátíme spolu, jo? Jdeme na další kauzu. Foto. Partyšova s Menzlovou se svlikly. Kurde, Menzlova, to byla vždycky kočka, jo? Ale dívej, co nám jenom ukázali. Nožiska. Ježíš Maria, babi, já si myslím, že nám ukážete aspoň, kurde, balony. No ni. A jdeme na poslední kauzu. Čum na to. Víme, kdo nahradí Ornelu Štikovou v Miss Junior. Prosím vás, řekne mi někdo, kdo je vlastně ta Ornela? Nevím, no, třeba to někdy zjistíme. Tolik spí a teďka jdeme chlastat. Máš to? Nekecej, dívej. A to jsou ty kule? Dívej, normálně, také brčko. Ježiš, to je dobré. A co se podívejte na našu první reportáž a jdeme na Ladronku, jo, bo tam se konal taky fajný běh pro charitu, jo. A normálně Válková si vzala normálně boty na podpatku, chápeš to, a chtěla běhat. No tak samozřejmě, že neběhala. Partyšova moderovala, jediný, kdo běhal, byl Edsler. No, akorát si spletl cíl a zaběhl do hospody a tam se ožral. No, tak se natočím. Ježiš, to je sladká. Zima, nezima, sportovat by se mělo a zvlášť, když je to pro dobrou věc, což bylo. A tak se u startu sešlo dost známých tváří, kterých jsme se zeptali, jaký vztah vůbec ke sportu mají. Přiznám se, že od té doby, co mám děti, tak samozřejmě je toho času podstatně míň. Ale jako já myslím, že sport k životu patří, že to je dobrý vyplavit občas a nějaký ten endorfín. Já mám ke sportu velice kladný vztah. Já musím říct, že jsem takový vodní živel, protože jsem i vodní znamení, tak mám ráda vodu, takže plavání a tak. Ale jinak, co se týče běhu, tak to nesmím moc přehánět, protože nemám úplně jako ten zdravotní stav není tak dobrý. A jinak tady taky zpíváme a doufám, že ty lidi trošku zahřejou tím zpíváním, protože je dneska docela zima. Já jsem vlastně přecvičovala aerobik asi 3 roky v Brně, ještě od svých 17 do 20 a potom ani jsem vrcholově nebo nějak více nedělala, chtěla jsem být krasobruslařkou, ale to se mi nepodařilo, tak možná v dalším životě. Nějakých 35 let lezu po skalách, jezdím do Andržbachu, takový krásný pískovcový město, nahoře tam nad Náchodem, nad Hronovem a zkoušel jsem všechno, ale to běhání s tím jsem si jako nikdy moc jako nekamarádil. A bylo to znát. Mirek totiž skutečně běžel hlavně, aby pomohl dobré věci, protože kus trati vlastně očlapal. A neběžela ani Gábina Partyšová, která překvapila svým nestandardním sportovním obutím. Že i tady na Run Tour prostě dnes mám podpad.
fotky, protože já mám trošku takový jako mindrák, že mám krátké nohy a že v podstatě jsem taková malinká, takže tak nějak jako prodlužuju tu svoji postavu těma podpadkama. Nazdur, vidíš, čo myš na očko a teďka tě zdraví kurde Mr. Doktor Bublinka, jo? Dívej, oni mi dali normálně aj plášť, jo, akorát čum na ty rukavy, no, po mladším brachovi, vidíš to? Ale nevadí. No, jinak, děcka, já se teďka půjdu naučit, jako, co všecko ten krásný napoj, jo, to je prý z čaja, jo, to je zdravé, tak co to všecko obsahuje. No a než tu brožuru, rozumíš, tady jako naštuduju, tak se podívejte na další fajnou reportáž o tom, jak on se jmenuje, kurde, train, ne, to je vlak, že, to je blbě, tran, no Markus, kurde, jak žije s tou krásnou babou, s tou modelkou a moderátorkou, jo, tak se podívejte, on nás vzal do svého baráku a ukázal nám normálně sbírku všech kytar. Představ si, on má kytaru aj za 300 000. Mě řekni, kaj na to našetřil, jsem musel za tak úvěr, no ni? Tak, zdravím Markusa a já se jdu učit, jo. Mango, jabko, kumvajt. Mango, jabko, kumvajt. Čum. To je zrovna to, co mě baví úplně nejvíc. A to, co dělám strašně dlouho, v podstatě od 8 let. No. Na kolik nástrojů umíš hrát? Ale tak hrát, tak jako myslím si, že jako nejlíp zvládám samozřejmě kytaru, protože jsem ji studoval, ale není od 8 let. Pak jsou tam samozřejmě bicí, piano. Hele, strunní nástroje asi téměř skoro všechny, no. Až přes sitar, úplně prostě, co se dá. Mě prostě baví struny, takže jakýkoliv struny. Máš několik kytar, kolik jich máš celka? Dejme tomu nějakých 32 asi. Třeba 32, 30, no. Kolik třeba taková kytara stojí? Hele, tak zrovna tyhle, tohle to jsou zrovna kousky, na který já hrám teda nejradši, moje nejoblíbenější kytary. A tohle to je třeba hodně drahá kytara, to je prostě na moje Gibson, prostě Les Paul, že jo, pročko, prostě z 59. roku. Takže ona už něco pamatuje, ta kytara hlavně, že jo, to úplně to. A proto jsem si jako jel do Británie a musel jsem si koupit Británii. Ta kytara má dneska prostě hodnotu na eBay, já nevím, prostě nějakých 350 000 Kč a pořád se to zvedá. Čumíte na očko, s váma je Rudíček a jsou tu furt ještě celebrity, každé úterý, jo. A teďka dívej, Rudíček si normálně namíchá ten svůj fajný nápoj, který je z čaja, jo. Tak tu jebneš ten čajíček, jo, a důležité je samozřejmě příchuť, jo. A Rudíček to má hodně rád sladké, takže si dáme mango, pak si tam dáme ještě strawberry, to je jakože jahůdka, a ještě si tam dáme jablíčko, zelené a ještě líči, jo, bo to vždycky mám rád na Vánoce, líči. No, a teď je důležité to samozřejmě promíchat, dáš na to ten uzávěr, jo, a třepeš. Je to s ledičkem, takže to máš rovnou vychlazené, jo, tak. A za chvíli tam do toho prdneme ty kule, jo, ty fajné, bo v nich je naplň. A vy se zatím podívejte na našu další reportáž. Uvidíte nádhernou babu, Verešku, po dvou dětskách. Já ti říkám, ta vypadá kurde jak Bardotka ve 20 rokách, jo? Ona byla na jakési křtu CDčka Kroky Michala Davida, ale to nás nezajímalo. Vy se podívejte, co nám prozradila, jaké nové bombardáky a pod prdu si ta kočka kupila. Čum na to! A jak se v poslední době máš, vypadáš naprosto fantasticky. Já moc děkujem. Mám se výborně, jak jsme trošku teraz chorí, takže s tím bojujeme, máme stále nějaké pracovné povinnosti, takže se snažím být profesionálna a nerušit, co nemusím. Takže teraz má čeká ještě veľa aktivit, kromě toho krstenia mám nějaké fotení, natáčení, reklamy. Ty jsi teď fotila fotečky, které jsou hodně sexy. Jak jsi to udělala, že po dětech máš takhle krásnou postavu? Ty jsi viděl nějaké fotečky? No. Ale já nevím, no. Tak děkuji matké přírodě a samozřejmě trošku už proto něco robím. Keď mám čas, tak trochu cvičím, ale je pravda, že s dětmi a s tou prácou je to vždy jakoby, tak jakoby horší a času je málo. Takže keď můžem, tak jich berem skôr na brusle, chodíme plavat. Si hodně klienti najímá, jak už jsi zmínila, na spodní prádlo. Do kolika let by si takhle chtěla chodit ve spodním prádle ještě?
Pozri se, já od 15 rokov fotím v zahraničí. Už jsem vyhrala model look, tak jsem naozaj fotila všade vonku a je to práce, která má živý a její súčasťou je fotit eventuálně spodné prádlo nebo plavky. Každopádně to chce trochu samozřejmě odvahy a profesionalitu, ale pokud na to mám, pokud jsem stále vo forme a chcú ma klienti, tak proč nevyužiť ponuky. Na druhou stranu, já si myslím, že fotit v spodnom luxusnom spodnom prádle je skoro rovnaké, jako dáme tomu v letě, chodí většina žien úplně bez problémů v plavkách. Já to si dovolím skoro přirovnat, protože je to velmi obdobné a s tím si myslím, nemá problém skoro nikdo. Nežádlí trošku manžel? Ne, ani trochu. Podporuje tě? Já jsem povedala, že je neutrální, on rešpektuje mou prácu, to, čo robím a pokiaľ si tým dokážem niečo zarobiť a hlavně to robí radosť, baví ma to, čo ma baví, modeling ma samozrejme baví, robím to od 15, jinak by som to nemohla už robiť, tak to rešpektuje a bere to s nadhľadom. Já rovnako sa nemýšam do jeho práce, ale samozrejme to chce mať svoje meze a nejaké svoje pravidlá. Jako jedna z mála modelek si vystudovala právnickou fakultu. Chtěla by si se někdy tomu věnovat, nebo věnuješ se tomu z části? Z části se ještě věnujem, nebo lepší povedané, začínám. Chodím párkrát týdně do kanceláře a robím skoro všechno, co běžný koncipient. To je úžasné, jak to všechno stíháš. Děti, práce, manžel, modeling. Je to správnou organizáciu, je pravda, že to je niekedy vyčerpávajúce, ale zase detičky ma naplňajú radosťou a hroznou energiou a kompenzujú mi všetku tú inú vynaloženú energiu a samozrejme niekedy aj stres a nervy zo showbiznesu, ktoré občas prinášajú. Chcela by si ešte do budoucna nejaké dítě, nebo ti stačí? Ja si viem ešte predstaviť dieťatko, samozrejme je to nádherné a uvidíme, čo nám osud nadelí. Viděl jsi tu Verešku? To je kočka, co? A to je po dvou dětskách, jo? Jak ty baby to robí? No nevím, no. Ale zdůř Vereška, jo? Teďka se pojďte podívat, jo? Jak vás Rudíček naučí dávat do toho fajného čajového napoja kule, jo? Dívej, to si tu tak jako odkapu, jo? A normálně vybereš si svou příchuť, jo? Tuto vypadá, že... S čím to je? Jahůdka. No vidíš, strawberry. A takhle to tam normálně... Picneš, jo? A už to tam plave a samozřejmě ještě co? Zatřepeš s tím, aby se to fajně propojilo, jo? Dívej na to. No a já si to teďka včil půjdu zalisovat, jo? Dívej. A vy se podívejte na další krásnou babu, která se jmenuje Peštová, jo? Danielka Peštová zo Slovenska a já vám něco povím. Palo Habera, já ti fakt závidím, kurde. Takú kočku mi po třech dětskách. Ta vypadá, že má 25 roku, no. A hodně pěkně mluvila o manželovi, o dětech, o všeckých, no. Tak se na to čum a já jdu ty naše bublinky zatavit. Vy jste od jakživa blondýnka. Experimentovala byste vůbec někdy s vlasy? Postoupila jste nějakou radikální změnu někdy? Já stále experimentuji s vlasy, ale ty moje změny nebývají radikální, ale když se zeptáte mýho kadeřníka, tak jsou poměrně zásadní. Ono to jakoby laickému oku až tak neudeří do toho oka, ale já v podstatě, když porovnáte ty vizuály z loňského roku, tak jsem měla o 20 cm delší vlasy a byly o hodně blondětější. Jste i maminka o 3 dětí, má to co s dočinění i s praktičností? Ne, ani tak ne v tomhletom tak moc tak praktická, jakoby nejsem, já to dělám tak, že se ostříhám a pak to nechám růst z pohodlnosti, tak možná tam je ta praktičnost, jakoby. Tady vidíme krásné 4 styly vás, sportovní, elegantní, různě, ve kterém se cítíte nejlíp? Tak jako každá z žen, já si myslím, že když jsem krásně učesaná, namalovaná v nádherných šatech, tak si to ráda užiju, i tenhle ten look, ale na takovej ten můj běžný denní život je to asi ten culík a minimum všeho, takže prostě od oblečení po nízké boty až prostě nějaký úplně přirozený make-up a vlasy stáhnutý dozadu, to je asi takový můj nejpohodlnější look. Vy jste se teďkon objevila v jisté soutěži, co by
moderátorka vlastně tvář toho pořadu. Vy jste si ty role s manželem vyměnili, že si dovolím takovou drzou otázku, protože váš manžel dlouho účinkoval jako porotce zase v soutěžích. Prostě mám takového partnera, který mě podporuje v mojich činnostech a já si myslím tak jako každá žena určitě, aby mohla se dá realizovat, když má rodinu, tak potřebuje to zázemí a potřebuje vlastně i tu výpomoc toho partnera, aby se mohla sama realizovat. Takže já mám takového partnera, díky kterému prostě můžu stále pracovat. Takže chvilku byl výkonnější on a vy jste se starala o rodinu a teď je to naopak? My to máme stále tak nějak rozdvržené, že i když jsme teda oba dva pracovně hodně vytížený, tak se snažíme to dělat tak, aby jeden z nás vždycky byl doma a byl s rodinou. Takže nikdy to není v podstatě tak, že teďko mám 6 měsíců volno, nepracuju, já pracuje partner a naopak, nikdy to tak není, ale v podstatě se nám to tak nějak stále daří skloubit jeho i moje práce tak, aby jsme si oba dva přišli na svý a rodina u toho netrpěla. Pocit to. Vášeň, rychlost a sláva okouzlujícího adrenalinového sportu Formule 1. Všechny oficiální okruhy, jezdci a auta sezony 2012 na vašem PC, PlayStation 3 nebo Xbox 360 již v prodeji. Tak, děcka, a ještě než se s váma rozloučím, tak si ten svůj kouzelný bublinkový nápoj musím samozřejmě co za David, jo? Aby se ti to, co? Nevylilo v autobusu, jo? A dívej, počkej, tu se to mačká? Tuto v středě, jo? Manuál. Dívej na to. To zmačkneš a dívej, normálně foliovník obecný ti to zataví, jo? A teď to vyjede a dívej. Super, no ní? Čum na to. S tím ještě trošku zatřepeš, rozumíš, jo? Čum na to a dívej. A bublinky ani jedna se nestratí. Fajné, no ní? No. Takže, Rudiček si to zatavil, díky, že jste čuměli na celebrity, zase v úterý se na vás těším, čumte na ten Facebook, kurde, likujte tam pod náma ty videa a bacha, mám tu pro vás aj soutěž. Prvních 10 z vás, kteří teďka včil, rychle napíšete heslo čumím na celebrity na mail celebrity@očko.tv, vyhráváte fajnou počítačovou hru Formule 1. Tak se mějte krásně, já si to ještě vemu jedno brčko, narazím si to a zase v úterý po 9 na očku se s váma těší kdo? Rudiček.